Ahoj a dobrý den všem, já vás vítám u dalšího dílu našeho Heureka podcastu. Mé jméno je Tomáš Braverman a když pro vás nenatáčím podcast, tak vedu Heureka Group, kterou určitě všichni znáte. Jsme největší nákupní rádce a srovnavač cen v regionu střední a východní Evropy. A pokud se o nás chcete dozvědět víc, koukněte třeba na heureka.group. No ale my hlavně dneska natáčíme podcast. A já mám velkou radost, že tady můžu přivítat u nás v provizorním podcastovém studiu, což je můj kancel, co jsme tady teď řešili, Lubo Smida. Lubo, díky moc, že jsi dorazil. Já moc děkuju za pozvání. Mimochodem, zapomněl jsem říct, že to je 60. díl, tak z toho mám radost. A chtěl jsem ti, Lubo, říct, že nejenom, že ti děkuju, že jsi dorazil, ale taky rád tě poznávám. Vlastně tě znám jenom jako z mediálního prostoru, ale vidíme se dneska poprvé, to můžeme říct. Je to tak, ale já už si myslím, že jako na start, tak že tady je nějaká dobrá energie mezi náma dvouma, takže si myslím, že to bude super diskuze, moc na to těším. Ale ono je taky vtipný, mně přijde, že jak jakoby navzájem jako se vlastně se potkáváme na všech těch jako sítích, LinkedIn a tak dále, tak jako člověk má jako pocit, že ty lidi vlastně jako zná, pak když je vidí jako osobně, tak víš, jako, že ty sociální sítě, že se ten online a offline svět prostě trošku slívají, no. No, každopádně, tak jako já dost často ani vlastně nerozlišuju, jestli se s někým znám jenom online, nebo jestli jsme se někde potkali, protože už si to prostě nepamatuju úplně, přesně, ne? Ale jo, slejvá se to hodně, no, zvlášť v poslední době a myslím, že od covidu, kdy vlastně to jako přišlo jenom do toho digitálu na nějaký čas, tak pak už to je vlastně úplně jedno, ale to, co jsem zjistil, to bylo hrozně zajímavý, že až teďka, jako tohle léto, tak se vidím s nějakýma lidma, jako že jsem se prostě fakt jako 3-4 roky s nima neviděl. A teďka zase to trošku začíná žít a akce se objevujou a tak. A myslím, že ty minulý léta takový úplně nebyly. Ještě, no. Já už myslím, že minulý rok už jsem tohleto, co ty popisuješ, tak jsem zažíval. Bylo to takový to, že třeba po čase jsem byl jako offline, na offline konferenci, což před covidem jsem si říkal, tyhle, tak jako tak trošku nudá, když ty 2 roky jako během covidu nebylo. Tak vlastně mi to jako začalo trošku chybět. A pak ta první účast na těch prvních offline konferencích po té, co 2 roky prostě čumíš do monitorů a povídáš něco jako nějakému virtuálnímu publiku, tak vlastně to bylo jako hrozně, hrozně fajn, příjemný pocit. No. Ale mám tak, jako já už tohle to zažíval loni, musím říct. No. No já si teďka vzpomínám, že ten důvod, proč já to zažívám až letos, je, protože jsem celý loňský léto strávil v Americe, no. Takže jsem zase byl jako jenom remote. A až teďka vlastně se do toho offlineového světa zase dostávám a je to fajn pocit, je to super vidět ty lidi, který prostě člověk byl zvyklý vídat každý měsíc, dva a teď najednou fakt tam jako bylo období několika let, kdy je neviděl, no tak je to hezký pocit. Jo, souhlasno, furt jsme prostě tvoři sociální. Hele, já se s tebou chci bavit o 3 oblastech. Jo, to jsem zapomněl říct, taková maličkost, že jsi spoluzakladatel a CEO firmy STRV, původně Strive, což je hlavně vývojářská firma, ale k tomu všemu se dostaneme. Jste karlínský, nemáme to k sobě daleko. Je to tak, tady 2 bloky. Přesně tak, 2 bloky. A nějakým rozhovoru jsem teda čet, že chodíš do stejných restaurací jako já, nejen bistro a tak dál, tak se vlastně vím, že jsme se tam nikde nepotkali. No nicméně, chtěl jsem ti říct, že mám tady připravený 3 bloky o STRV, o trhu a pak o tobě, protože myslím, že žiješ zajímavě. Ale na začátek, abych to trošku rozehřál, jsem ti chtěl říct, že jsem se vrátil v noci z Dovči, týden a půl, takže jsem náležitě zpomalený. Nevím, jak to máš ty, ale mně přijde, že vždycky já jsem po Dovči, než nevíš, že ten mozek jako zakrne během té Dovči a trvá mi pak chvilku, než se zase naběhne, tak mi odpust, pokud se nebudu třeba moc vyžvejknout, nebo tak, musíš to, když tak vzít za mě. Ale chodíme každý rok, vlastně 5 let, už jsme takový 4 rodiny, jakože přechod přes hory, zašli jsme Krkonoše, pak Jizerky a byli jsme v Jeseníkách v Rakousku a teď jsme byli ve Španělsku, tam nad Barcelonou,
Barcelonou. Takový hike, jmenuje se to Camí de Ronda. Hrozně hezký, je to, zkombinuješ vlastně tam jakoby moře a hiking. Ten hike je docela náročný, je to jako nízký kopce, ale furt jdeš jako nahoru dolů, tak to bylo hrozně fajn, příjemný zkombinování, prostě Španělsko, že jo, paella, dobrý jídlo, dobrý pití, hike, moře, bylo to fajn. Chystáš nějakou další dovču, nebo jak to máš vlastně tenhle rok? Já jsem shodou okolností včera večer přiletěl z Paříže, ale nebyla to úplně dovolená, spíš to byl takový kratší business trip. Ale minulý týden tak jsem byl v Itálii 6 dní a taková mini dovolená bych to nazval. Chvíli jsem pracoval, chvíli jsem jezdil na kole a dělal různý jiný sportovní aktivity. A na léto asi neplánuju nic úplně velkého. Možná, že tam dám nějaký týdenní retreat, který mě dost zaujal. Takový jako spíš spirituální. Co v Ázii nebo co? V Kostarice. OK. Ale ještě to nemám úplně naplno rozhodnutý, ale spíš se soustředím na podzim. Chtěl bych na měsíc se přesunout na Bali a trošku vypnout. Jsem mojí mamce k 60 nám slíbil, že ji někam vezmu a jelikož 60 oslavila v covidu, tak nám chvíli trvalo se rozhoupat a někam se vydat, ale je to v plánu na podzim, no, takže to si myslím, že by pro mě měla být zase taková jako nějaká delší pracovní pauza. Já to úplně nevnímám, že bych v té pauze zakrněl tím mozkem, ale spíš, že se to tělo tak jako uklidní, protože jinak jsem zvyklý jako žít v poměrně ostrým tempu a tady ty úseky časový, kdy si člověk jako trochu odpočine, tak mě pomáhají vždycky najít takový ten balance. Hele, jako jo, to souhlas. Jenom, že mě chvilku, víš, jako, že si přijdu pár dní po návratu z dovči, tak jako by mi efektivně pracovní, těžší pro mě dělat rozhodnutí a tak. Ale jako by už to vím a vlastně to, jako by, že to musím jako prožít a že se mi ta abilita mozková jako by vrátí, že to bude dobrý. Ale jako souhlas, ten mozek to potřebuje, o tom žádná. BTV, vlastně jsem četl, že byl nějakým dvouměsíčním sabatiku, nebo že se chystáš, tak mám to v té třetí části, se tě na to zeptat, jaký to bylo a co ti to dalo. Tak teďko pojďme k té první, o STRV. Chtěl jsem začít o STRV. Pojďme na to. Tak karlínský startup. Vlastně vyvíjíte software pro konzultant, jako konzultanti, nebo vyvíjíte software prostě pro partnery, pro zákazníky, ale máte i spousta vlastních služeb. Tak pojď nám STRV jako ve zkratce představit. Jsme začali už poměrně dlouhou dobu zpátky ta historie STRV ještě jako s těma všema rebrandingama, kterýma jsme si prošli, tak je skoro 2 dekády. Mm. A s ním na začátku ta myšlenka byla, baví nás dělat software, chceme dělat ty nejzajímavější věci, pojďme najít nějaký způsob, jak se můžeme dostat k těm zajímavým projektům a udělat z toho něco skvělého. Vlastně jako ty první roky, tak bych řekl, že jsme se tak jako trochu hledali v tom, co vlastně to je a děláme vlastní produkty nebo děláme vývoj na zakázku. A ono, obě dvě ty části toho biznesu nějakým způsobem rostly a rostly docela zajímavě a myslím si, že jako asi není pro nikoho překvapení, už ta story je poměrně dost zmedializovaná o tom našem přesunu do Ameriky a celkově jako té západní mentalitě a to si myslím, že nás hodně odlišuje od ostatních. Já dost často dostávám otázku, co je potřeba udělat pro to, aby člověk byl schopný prorazit na tom americkém trhu. Ano, tak ji tam mám. Jako, vlastně už za ty roky tak jsem si na to vytvořil extrémně jednoduchou odpověď, protože jsem viděl desítky firm a startupů, který nás viděli jako nějakou inspiraci. A pro mě to, co mě žene dopředu. Bejt inspirace pro někoho jiného v různých oblastech. Jo? Nemusí to být zrovna v biznesu, může to být konkrétně v těch jako produktech, v tom, jak vypadají, co dělají, nebo v práci s komunitou,
v hiringu, v tom, jak vypadá náš office, celý to spektrum těch aktivit, tak to je to, co mě jako nějakým způsobem uspokojuje, když jdu za tím, abych vytvořil něco, co bude inspirovat další lidi. No a jelikož jako pevně věřím v to, že jsme inspirovali dost firem v tom, že je možný na tom americkém trhu i s týmem z Prahy nebo z České republiky. My konec konců tak originálně nejsme z Prahy, nikdo z nás co-founders. Odkud jsi vlastně? Jsme všichni z východních Čech. Okay. Já jsem od Dvora Králové nad Labem. Ale vlastně se zatím skrývá jedna jediná věc. A to je to, že člověk musí být schopný se tam přestěhovat a být tam nějakou rozumně dlouhou dobu a není to, že tam pojede na 2 týdny, 2 měsíce a možná ani ne 2 roky, ale že mentálně si musí říct, ten biznis je tam a já budu tam, kde je ten biznis. A je možný, že se podaří něco vybudovat za krátký čas, předat někomu a tak dále, ale ten důvod, proč já tam do dneška trávím minimálně třetinu roku, tak je z toho důvodu, že kdybych tam nebyl, tak najednou úplně přeruším ten kontakt a z toho biznisového pohledu, tak mě osobně to furt jako dává ten drive, že to není jenom ta inspirace, ale to, že tam okolo sebe mám ty lidi, kteří zase pak jako inspirujou mě a v tom, abych já nějakým způsobem to mohl předávat dál. No. A to je rada, která je extrémně jednoduchá, ale věřím, že většina těch startupů, který se o to pokoušejí, tak si ji nevezmou k srdci a nejsou schopni udělat tady to rozhodnutí. A já to chápu. Všichni jsme lidi, máme nějaký vazby a osobní a přerušit ten jako život tady a odstěhovat se na druhý konec světa, tak je poměrně těžký a jako já sám s tím nějakým způsobem pracuju, protože když člověk neustále mizí na takhle dlouhý časový úseky, tak jako ty vazby, které pak může mít tady, tak jsou tím nějakým způsobem zasažený, ale jako asi to bez toho nejde, no, minimálně. Ty máš rodinu vlastně, nebo ne? Nemám. To je totiž ono, s rodinou se to dělá taky hůř. Já vím a proto říkám, jako jestli někdo má prostě rodinu, děti, tak jako se jim těžko říká, pojďme se odstěhovat do Ameriky a stejně tak nákladově je to úplně něco jiného, jo. My když jsme začínali, tak jako jsme neměli žádný náklady, že to bylo prostě o tom, že jako mě to bylo jedno, že jsem spal na chvílema na zemi na nějaký karimatce a jet jsem za $6 v Chipotle. Hledně na to, že mám rád Chipotle, takže jako to není nic špatného, jenom že to je levný. Tak mě to v té době jako naprosto vyhovovalo. Jsem rád, že jsem v Americe, že tam jako okolo sebe mám spoustu věcí, které právě mě inspirují a to byla ta motivace. Ale samozřejmě chápu, že ne každý má okolo sebe takové podmínky, že mu to tady to dovolí, ale rozhodně to není o tom, že jsem tam měl všechno zázemí, který samozřejmě tam mám dneska. Ale ten jako můj život funguje už trošku jinak. No. Point taken a nejseš první, od koho to slyším, že prostě pokud chceš uspět v Americe, tak tam musíš jet. A propos, kde vy tam jste vlastně? Teďka v Los Angeles. Ono se to nějakým způsobem vyvíjelo. Začali jsme v San Francisku. Krásný město. Krásný, doufám. Mně se teda líbí úplně ze všech nejvíc, co jsem v Americe. A na druhou stranu, jako biznesově, skvělý příležitosti, ale pro mě to není ideální místo na život. A když už někde
trávím 4 měsíce v roce, tak už bych rád, aby to bylo to ideální místo na život a to je to, kde mám daleko radši LA. Hmm. To je strašně zajímavý. Protože to počasí tam, to je jako unbeatable, to je každý den slunce krásně, člověk myslí pozitivně, projít se na pláž ráno, nasát tu atmosféru je něco neskutečného a myslím, že mi to pak pomáhá, že když se vrátím sem, tak z toho pak ještě hodně dlouhou dobu čerpám a když už cítím, že zase jako to kleslo na nějakou úroveň, která pro mě není komfortní, no tak už zase jsem jako ve fázi, že plánuju další cestu, takže to nějakým způsobem jsem schopný balancovat, ale ne, pro mě je to kombinace toho prostředí, který tam je a pak samozřejmě těch jako inspirativních lidí a biznisů a celého toho jako světa, který tam funguje. Hmm. Chtěl jsem říct, že já jsem teda byl v Americe před, byla naše svatební cesta s mojí ženou, což je skoro 15 let, takže už je to pár let. Ale teda musím říct, že v LA se mi moc nelíbilo a naopak ve Frisku se mi líbilo moc, tak se jako trošku divím, že to říkáš. Ale chtěl jsem říct, že mnoho lidí poslední době mi říkalo, že vlastně v Kalifornii ten život vlastně jde od 10 k 5. Že to vlastně není nic moc a jako víš, jako počet homelessáků a to, že ten americký lifestyle, zároveň woke společnost a tak dál, že to vlastně ten životní standard tam je čím dál tím horší. Jak to vnímáš? Já to vnímám tak, že obecně životní standard Praha versus LA, to je jako to, co máme tady v Praze, to je krásný. To je jako ten standard, ta kvalita služeb, ve srovnání jako s tím, co za to platíme a tak dále, tak to si myslím, že je jednoznačně pro Prahu. Na druhou stranu já jsem hodně nasál té americké mentality a vlastně jako i z toho mýho pohledu, tak já to jako všechno slyším, rozumím tomu, těm důvodům, proč třeba konkrétně v tvém případě se ti ale vůbec nelíbilo, já to chápu. To, co já bych na to řekl, je, že je chvíli, kdy jsi neměl možnost v tom městě žít, tak vlastně nevíš, jaký to je a hodnotíš jenom podle toho, že jsi viděl špinavou ulici a pár bezdomovců. A to nemyslím vůbec nějak špatně. Já jsem nějakým způsobem se naučil a tady v tom světě fungovat a vnímat ho a je tam spousta jako jiných věcí, které mě to nějakým způsobem balancujou a ať už je to to prostředí, počasí nebo ty lidi, kteří si myslím, že jsou jako úplně jinak naladěný a konkrétně v takovým jako malý bublině kamarádů, který třeba mám ve Venice, kde jsou všichni hodně zaměřený na spiritualitu, jogu a prostě chodíme spolu v 6 ráno dělat ice bath u oceánu a různý takový jako akce a tady tím ta komunita tam jako extrémně žije a vlastně člověk má tisíce různých možností toho, co může dělat a všichni tomu jsou velice nakloněný a pak se vrátím tady do Prahy a tady to je třeba něco, co tady je úplně na začátku. A všichni jsou tu tak trošku nasraný, že? to jsou, no, tak to už tak je, bohužel. Ok, chápu. Hele, jsme trošku odběhli od toho biznesu, pojďme se k tomu vrátit. Takže chápu to správně, že máte dvě nohy, vyvíjíte software pro partnery a vyvíjíte vlastní software. Pojď nám trošku říct víc o těch dvou nohách, to znamená třeba podíl revenue, kolik vlastně, pojď nám říct nějaké čísla, kolik vám to teď. Poslední číslo, které jsem zaznamenal, bylo 400 mega na obratu. Pojď nám trošku rozebrat ten biznis, jaký děláte. To už je starý číslo asi. Je starý, ale to nový číslo není jako o tolik jiný. Ten poslední rok, tak pro nás nebyl úplně jednoduchý.
na základě toho, co se dělo v tom technologickém světě a i v tom jako světě obecně, tak to číslo, co se týče revenue, tak je furt někde nad těma 400 milionama. S tím, že většina toho tak je stále ten náš klientský biznes, ale myslím, že se jako budeme blížit k tomu, že čtvrtina budou naše vlastní projekty brzo. To už je něco, co si myslím, že je poměrně pěkný. A s tím, že největší ten vlastní produkt, tak je portfolio seznamek Cosmic Latte, který už máme od roku 2016 a neustále na to makáme. Ale jsou tam i další projekty, který budujeme. Máme tam dvě hry a pak jednu aplikaci na dechové cvičení a ticketingové řešení. A takže s tím nějakým způsobem pracujeme a chceme i do budoucna přidávat další projekty a vlastně pokračovat s budováním obou těch pilířů toho biznesu, jak toho pracovat s těma nejzajímavějšíma brandama a poskytovat jim super služby, tak budovat ty vlastní projekty, protože to vnímáme jako tu zajímavou challenge, že jsme schopni dělat ten klientský biznis na poměrně vysoký úrovni, to znamená, že z toho máme nějaký úspěch, profit a tak dále, no ale zároveň můžeme vzít ten profit a není to jen tak, že bychom seděli na penězích, ale děláme s nima i něco zajímavého a tam právě je fajn, že můžeme tvořit ty vlastní projekty, což je zase něco, co mě extrémně naplňuje a věřím, že i ten tým. Hmm. A pravděpodobně, jestli se měli, má je to taky tak trošku diversifikace v tom smyslu, že když klientský biznis jde dolů z nějakého důvodu, ztratíte velký okolioše nebo něco takového, tak můžete ty síly alokovat na vytváření vlastních, nebo takhle to neumíte přehazovat, nebo nechcete? Ono by bylo krásný, kdyby to takhle fungovalo, ale to, co jsme se za ty roky naučili, je, že obě dvě ty části toho biznesu musí mít poměrně dobře nalajnovanou tu strategii toho, kam směřujou. A to, že v tom klientském biznesu najednou máme nějakou volnou kapacitu, neznamená, že tu volnou kapacitu potřebujeme na těch vlastních projektech a že bychom ji uměli efektivně využít. Takže je to spíš takový jako hezký bonus, když si to sedne dohromady, ale z větší části tak se soustředíme na to, aby jsme měli dedikovaný týmy a aby jsme na ně vzájemně nesahali, aby to nebylo o tom, že přišel klient a teďka jako musíme vzít nějakého člověka z vlastního projektu, protože to bychom pak ten vlastní projekt nikam nedostali. A zase na druhou stranu, že taky jako nechceme zasahovat do toho klientského biznesu, protože zrovna jsme se rozhodli, nebo vidíme nějakou příležitost. Já to jsem nemyslel, myslel jsem spíš prostě, tak hele, pojďme konkrétně, ten minulý rok, sám jsi to zmínil, já teda nevím, chtěl jsem se zeptat, jak vy jste ho prožili, ale já jsem slyšel od mraky firem vašeho typu, nebo obecně vlastně konzultantů, který dodávají služby jako různým firmám, že ten biznis byl prostě těžký. Ono jako je to logický, že jo, v době krize první, co odřežíš, je angličtina a pak jdeš pak brandový marketing a pak už jdeš po přesně takovýhle věcech. A typicky v době krize, a myslím, že každý o tom mluvil, a že prostě fokus a vlastně většinou to je tak, že ten core business třeba vyvíjí s vlastníma kapacitama a takový ty on top věci, které nejsou úplně kórový, tak vyvíjíš třeba přes outsourcing neboli s agenturama vašeho typu a to je přesně něco, co v dobách krize jako ty firmy řežou. A my jsme nebyli výjimkou, ale jako hele, trh toho byl plný. Takže vlastně jsem se chtěl a právě jsem se bavil s pár klukama, který mají biznes založený na outsourcingu neboli dodávají vývoj a říkali tyjo, desítky procent dole, rušili se zakázky. Tak jsem se vlastně chtěl zeptat, jak jste to prožili, jak jste na tom byli a vlastně mě to jako navedlo na tu myšlenku prostě, proč vlastně v takových dobách, protože spousta těch firm musela jako ty lidi pouštět, že jo? Tak jestli jakoby umíte je využít pro ty vlastní projekty, že mě to přijde jako fajn diverzifikace. Ale to už si řekl, že není úplně jako reálný, tak pojďme se posunout vlastně k tomu minulému roku, jak jste to prožívali. Není to úplně ta cesta, no. Jako bylo by to krásný, jenom to znamená, že by člověk musel mít nějaký jako
hypotetický business plán toho, co bude s těma lidma dělat a teďka neví, který lidi budou volný a tak dále. Takže jako trošku jo, trošku je to možný, ale není to ta hlavní cesta. A je to, jak říkáš, prostě těch posledních 12 měsíců tak bylo hodně náročných. Spousta firem tak musela svým způsobem sáhnout k tomu nejhoršímu. A tím nejhorším já myslím to, že je potřeba sáhnout na ten tým jako takovej. A jsem hrozně rád, tady zaklepu na stůl, že my jsme nic takového udělat nemuseli. A ačkoliv jsme tomu byli velice blízko, jako v tom budu asi upřímný, a nebyly ty časy jednoduchý. Na druhou stranu, já jsem byl před poměrně velkým rozhodnutím a to je to, jestli ten finanční polštář, který jsme si vytvořili, tak jestli ho prostě do toho celý pustím a nechám tu firmu běžet i v nějakým jako omezený modu, že samozřejmě jsme se snažili jako ten budget optimalizovat tak, aby ten impact nebyl tak drsný. Ale vlastně to rozhodnutí padlo úplně tady tím směrem, že jsme si řekli, půjdeme až na tu pomyslnou hranu, tak, aby jsme nemuseli sahat na ten tým. A bylo to poměrně nepříjemné, ale myslím, že mě to naučilo spoustu jako důležitých věcí do budoucna. A jsme měli samozřejmě spoustu klientů, který nám odřekli spolupráce, jako nevím, podle mě možná 4-5 klientů, tak jako zbankrotovalo, ukončilo činnost úplně, takže samozřejmě to jsou jako peníze, které člověk musí hned odepsat. A furt tam máme poměrně vysoký pohledávky vůči některým partnerům, takže to je něco, co je v tuhle chvíli takzvaně in the game. Ale věřím, že jsme nějakým způsobem tu firmu tady tím provedli. Měli jsme nějakou sérii 2-3 měsíců, kdy jsme byli ve ztrátě. Ale jak jsem říkal, jako vzali jsme ten buffer, který jsme si nějakým způsobem vytvořili předtím, ten jsme na to použili. Dneska jsme o dost chytřejší. Myslím si, že se nám extrémně vyplácí to, že jsme na ten tým nesáhli, protože to je nějaký statement jak do toho týmu, tak do té komunity, že to je to, na čem nám fakt záleží. No a dneska jako s nějakým odstupem, tak jsme zase ve fázi, že ten influx toho nového biznesu je poměrně silný a že těch pár měsíců, kdy jsme viděli, jako to fakt bylo, se skoro nedal jako uzavřít deal. Že a to bylo podzim minulý nebo jaro letošní? Jaro letošní. Jaro, okay. A to mělám jako začátek takový ty první 3 měsíce tohohle roku. Ty byly fakt jako drsný. A já jsem jako nevěděl úplně, jestli to je tím, že najednou prostě musíme ty naše služby jako dramaticky zlevnit. No a dneska je to zase v pozici, že už jsme se dostali do toho, že zase jako diskutovat o nějakých slevách, ne díky. Prostě ty firmy zase jsou jako ochotní platit ty naše standardní ceny a jsou spokojený a ty spolupráce fungujou a podařilo se nám udělat pár úspěšných projektů a jako z našeho pohledu hodně úspěšných. Jedna z těch aplikací, kterou jsme spustili, tak se dostala do jako top 50 nejstahovanějších aplikací v Americe vlastně den, dva po spuštění, což jako v té konkurenci aplikací, které tam jsou, tak je poměrně zajímavý. Je to apka pro křesťanskou komunitu a jsme pro ně udělali takovou jako content-based appku, který mají vlastní podcast a nějaký další věci a samozřejmě tak jako to číslo jedna náboženství v Americe a
ten zájem o to tam je obrovský a ten partner, se kterým jsme se na tom spojili, tak v tom viděl extrémně velkou hodnotu a dneska vlastně máme skvělou proof toho, že jsme pro ně dokázali udělat za poměrně krátkou dobu super robustní aplikaci a jako prostě během prvního dne tam naskočili desítky tisíc uživatelů a všechno to vypadá, jakože jsme odvedli dobrou práci a teďka se ta spolupráce prodlužuje, takže to je na tom super zajímavý. No ale to, co jsem tím chtěl říct, že zase teďka už jako vidíme, že ten biznis je úplně někde jinde, než byl půl roku zpátky. A já to obecně vnímám, že jsme se odrazili od nějakého dna a my se zhruba bavíme s nějakýma 30-50 firmama v jednu danou chvíli o možný spolupráci, takže a jsou to většinou startupy, někdy větší firmy taky, ale že jako 30 až 50 různých organizací už dává nějakou indikaci toho, co se děje v tom trhu. No a dneska tam mám 30 až 50 velice jako engaged zajímavých firm s jako zajímavýma budgetama, o kterých se s náma baví a to mi zase jako dává confidence do toho, že se blízká na lepší časy. No, že jako, ačkoliv to období nebylo úplně jednoduchý, tak teďka se to zase jako staví na nohy a nevím, jestli to znamená, že se něco mění globálně, možná, že to je jenom v té naší malé bublině, ale minimálně v té naší bublině to vypadá docela dobře a i množství těch referrals, který dostáváme, protože STRV je hodně zaměřený na to budování toho networku kontaktů a vlastně většina toho našeho biznesu tak chodí přes ty doporučení, tak už zase ty lidi posílají doporučení jak na běžícím páse, že to je o tom, že jako dostávám skoro jako jedno denně a to nejsou jako nějaký random doporučení, ale prostě jsou to startupy, které jsou zafundovaný Andreessen Horowitz a podobnýma fondama, kde my už máme nějaký track record dneska toho, že jsme schopni dodávat služby, které jsou on par s jejich očekáváníma, kterým buď jako pomáhají v té early stage seed fázi k tomu, aby získali nějakou další investici, nebo naopak akcelerujou ještě ten růst v těch jako Series A plus tak dále. No. Hele, já tvůj optimismus sdílím, ale ne, jakoby třeba v rámci e-commerce, tak jako třeba teďko kvartál, co skončil, tak byl ještě jako meziročně klesající 8% dohromady, ale už každý měsíc vidíme, že to je lepší. Tak on ten minulý podzim jako stál do zaprt jako z pohledu celého retailu a e-commerce, takže si myslím, v tom meziročním srovnání už budeme teďko jako nad, byť málo, tak nad loňském a pak už to snad půjde nahoru. No. Tak ono, že jo, celý je to nějakým, celá ta ekonomika je o nějakém sentimentu a sentiment je odvislej od úrokových měr a úrokový měry jsou odvislý od inflace a inflace vypadá to, že začíná být relativně ukočírovaná, takže si myslím, že to je jako evidentní, že se dostáváme do té fáze, kdy to zase začneme pěkně nafukovat tu ekonomickou bublinu. Já si myslím, že teďka je to skvělá příležitost pro ty firmy, které dokázaly tady tu situaci zvládnout a mitigovat, se teď jako nadechnout a připravit na to další období, který si myslím, že může být extrémně zajímavý. Ale myslím si, že to jako neskutečně zacloumalo s některýma hráčema na tom trhu a teď už jako ať technologickým nebo retailovým e-commerce, ono to je docela jedno. Myslím si, že to jako zamíchalo těma kartama, ale to je to, co já říkám vždycky, že jako každá krize tak je příležitost pro někoho, kdo se toho chopí správně a je jenom potřeba na to být rady a mít ty mechaniky toho, jak s tím pracovat. Možná mít i nějaký jako dostatečný buffer, o kterém já jsem mluvil, což jako se potvrdilo v našem případě, že je super věc, protože pak člověk nemusí sahat k těm jako
nejsenzitivnějším krokům. No a to teda klobouk dolů, že jste ustáli, protože mám pocit, že jako v tom našem technologickém světě, kor v tom tvým světě dodavatelů softwaru, tak spíš patříte mezi výjimky těch, který nepropouštěli, předpokládám. No asi jo. Ale tak... v Americe to tak jako ten trh práce nastavený tak, že tam je to celkem běžný, ne? Rychlý prostě, hire fast, fire faster. Ale vy máte vlastně většinu vývojářů tady v Praze, nebo v Čechách, viď? Jo, máme, ale zase na dohodu, máme většinu lidí tady v Praze. Ale ne, jako, jo, jasně, tak když se podíváš na ty velké americké zafundované firmy, tak tam jako layoffs je slovo, který se používá na denní bázi, ale to není to, co my budujeme. Jsme firma, která za sebou nemá žádnou investici, jsme to vybudovali na zelený louce, tu firmu furt vlastně 4 lidi, který spolu založili, a je to o nějaký reputaci a o tom, co budujem, s kým to budujem, a ne o tom udělat co největší return pro investory. Takže v tom si myslím, že máme ty možnosti daleko, daleko jednodušší v tom, co můžeme a nemůžeme dělat, a ve výsledku je to o tom, že jenom musíme hlídat, aby to ta firma nějakým způsobem zvládla, a věřím, že v tady tom ohledu, tak jsme na tom poměrně dobře. No, ale tak pro to je vtipný, že ty, jak říkáš, layoffs. Mně přijde, že když je firma veřejně obchodovatelná, tak se o layoffs mluví, protože vlastně to má jako pozitivní efekt na valuaci, a zároveň, a na druhou stranu, když je to firma, která není veřejně obchodovatelná, tak ty layoffs dělají a nemluví o nich. Jako, je to zajímavý. No. Já myslím, že dneska jako udělat layoff a nemluvit o tom se skoro moc nedá, že i když člověk dělá nepopulární kroky, tak by měl být v pozici, že je schopný kontrolovat ten narrativ té zprávy, a i ty negativní zprávy tak musí být nějakým způsobem okomentovaný. A zase jako nechci, aby to znělo tak, že přijít k tady tomu kroku je nezbytně nutně špatná věc. Bolí to, jasně, ale zase je to biznis, a ten biznis se neúplně vždycky jako dá dělat jenom tím hezkým způsobem, a občas prostě je potřeba některé věci zachránit, a bohužel se musí k takovým krokům přistoupit. Takže jako to nevidím, že by to bylo něco jako nezbytně nutně super špatného, ale je to triky, no. Je to jako pozice, ve který bych nechtěl být. Neříkám, že se tam nikdy nedostanu, budu dělat všechno pro to, aby tomu tak nebylo. Od spousty lidí okolo mě, kteří si tady tím prošli, tak jsem slyšel, že to byl jeden z jejich jako nejtěžších momentů na té entrepreneurship cestě, s čímž já jako se dost totožňuji, protože to fakt není příjemný. Ale na druhou stranu to je ten důvod, proč děláme to, co děláme, proč jako jsme na té dráze budování firem, podnikání a tak dále, protože na ní člověk musí dělat i ty těžké rozhodnutí, a není to jenom o tom si užívat ty úspěchy, ale o tom, že to je jak jízda na horské dráze, a ještě k tomu je to jízda na horské dráze, kde většinu času je člověk jako dole, a pak tam jsou takový ty malý jako hypy nahoru, ale musí člověk být komfortní s tím, že jako v úzovkách neustále řeší nějaké problémy. Souhlasno. To mě připadá, jsem nedá. Před dovolenou jsem přišel domů, byl jsem vyřízený, manželka. Tak co v práci? A teď jsem se tak v duchu promítala. Ten den jsem prostě řešil třeba 6 sraček za sebou, jo. A teď jsem tak jako říkal, mám to tý manželce všechno začít vyjmenovat. Ne, je po práci, teď se k tomu vracet už nechci. Ne, ale jenom tím chci říct jasně, no, tak jako ten život exekutivce je o tom, že vlastně denně řešíš jako problémy, no. Tak to je prostě. Tak to je. No, tak jenom jako, jestli poslouchá někdo, kdo nepodniká a chtěl by si představit, jaký je ten život nás jako entrepreneurs, tak jako jsou skvělý ty jako oslavy těch úspěchů,
jenom ty oslavy těch úspěchů, to je 20%, možná jenom 10% té práce a je to krásných 10%, ale prostě pak je tam těch 90 a to je řešení těch problémů a to je to, co člověk musí jako svým způsobem milovat, protože jinak tu práci nebude schopný dělat a sežere ho to. No hele, k vypořádávání se se stresem se ještě dostaneme na konci. Ale ještě chvilku k STRV, to znamená... Jasně, ty pilíře jsme probrali, to, malý velký partner, to si říkal, že máte i startupy větší, koukal jsem, že máte v portfoliu firmy jako Microsoft a tak dál. A teď chtěl jsem se tě zeptat na to Schwarzeneggera. To proběhlo mediálně, to mě zajímá, protože já jsem nedávno dokoukal tu trilogii, jak je na Netflixu. Jo, jo. Samozřejmě patřím jako všichni chlapy k obdivovatelům Arnieho. Ta trilogie byla hezká, nebo tak jak to vzniklo, co to je a jak se vám to podařilo? A pověs nám o tom, ne? Možná všichni to zaznamenali v médiích. Já myslím, že to bylo poměrně dobře zmedializované. Jo, jo. Že, to je teďka ta jako všude, kudy chodím, tak to je ta věc, na kterou se mě lidi ptají, jaký je Arnold v tom jako reálném světě. A to mě skvělý to, že on je dneska ikona. A myslím, že je ikona pro lidi. Že to není, že by byl ikona pro nějakou jako specifickou část populace, ale prostě znají ho všichni. A všichni o něm mají pozitivní smýšlení. A ten důvod pro to je prostý, že ten člověk toho dokázal tolik. Přesně. V tak moc jako různých segmentech. Při oblasti a ve všech byl prostě že, nejlepší. Že tam jako není moc co vytknout. Vlastně jedinej takovej, jediný, co stojí za zmínku, si myslím, takže on není úplně ten člověk, který by dokázal mít ten osobní život na té jako top úrovni, tím myslím tu rodinu jeho a tak. Hele, rozpadla se mu, má nemanželský dítě, moje manželka, když jsem obdivně mluvil o Arním, tak měla tam to velké ale, takže souhlas s tebou, no a tak jako nic není dokonalý. Já v tom seriálu to jako hezky jo, ale je to prostě jako jediná věc a ty úspěchy, to je prostě fenomenální. Extrémní a tak pro nás to byla jako super příležitost. No a myslím, že to... Jak se vám to povedlo a o co jde? A už je to ready, nebo jak jste na tom? Je to ready, venku spuštěný, je to fitness aplikace s nějakýma komunitníma funkcema pro jeho nejvěrnější skupinu fanoušků v tuhle chvíli a s nějakým jako limitovaným přístupem, který postupně se bude rozšiřovat dál a dál. A celý si myslím, že to potvrzuje tu vizi STRV toho usilovat o to, aby jsme vybudovali co nejsilnější brand, aby jsme budovali reputaci té značky, aby jsme pracovali na tom, že budeme mít špičkový design, aby ten word of mouth, to, jak si lidi říkají o STRV, fungoval. A to je to, jak nám ten business funguje, to je to, proč tady ještě dneska jsme a jenom to potvrzuje, že i celebrity jako je Arnold, tak se ozývají STRV, že s tou firmou chtějí spolupracovat a teďka to nebylo tak, že by Arnold psal nebo volal přímo, samozřejmě má na to svůj tým, ale ten tým okolo něj tak nějakým způsobem vybral STRV jako jednu z těch možných firm, jednoho z těch možných partnerů, no a pak jsme se nějakým způsobem začali bavit a jsme ani na začátku nevěděli, že zatím stojí Arnold. To bylo takový jako lehce mysteriózní, ale samozřejmě postupem času, tak jsme se k tomu dostali, jako o co jde. Ale je to projekt, který jsme řešili 3 roky, celý ten development tak trval zhruba celý rok, ale 2 roky předtím jsme se jako v úzovkách probíhali ty námluvy. To byl jako hezký tender, nebo jako byli jste součástí prostě tendru od kola ke kolu, nebo to bylo... Jako... Ne, vůbec to jako tender není úplně něco, co by se mnou nějakým způsobem rezonovalo. Za mě to není způsob, jakým se dělá biznis.
jsem člověk, který je víc takový pocitový a je to o tom naladit ty podmínky tak, aby ty dvě strany spolu chtěly spolupracovat a když tam je ten zájem, tak se najde ta cesta. A takže tam byl ten zájem a my jsme jenom hledali tu cestu a s tím, že samozřejmě se tam řešilo i spousta věcí na jejich straně, co se týče jako nějakých IP rights k tomu obsahu, který jsme použili a doladění všech věcí okolo tady toho, což je to, co trvalo asi nejvíc času, aby jsme měli jako čistou cestu k tomu, co jsme chtěli udělat společně. Ale bylo to mega zajímavý a myslím si, že to jenom potvrdilo to, kam chceme dál posouvat STRV a co je ten typ projektu, na kterých bychom chtěli spolupracovat. Hele, a mimochodem biznesově, jedete prostě od hodiny nebo máte nějaký jako success fee, jak vlastně, nebo jste jako přizpůsobivý různým typům spolupráce, jak to vlastně řešíte tohle? Máme to nastavení jako majority hodinově. No. Mm. A ten důvod zatím je velice prostý, protože nám to umožňuje mít extrémně čistý business model, který jsme schopni mít pod kontrolou. A to, co mě osobně nejvíc naplňuje a to, co se snažím reflektovat do té firmy, je, že já fakt mám nejlepší pocit, když ty naši klienti mají úspěch a já nepotřebuju z toho mít ten benefit. Ten benefit pro mě je to, že oni jsou úspěšní a já o tom můžu mluvit. Mm. To pro mě má tu největší hodnotu. A já samozřejmě si pohlídám, aby ten jako business model pro nás zatím fungoval, ale není to jenom o tom, že bych zatím musel vidět nějakou obrovskou upside pro nás. Samozřejmě, že by to fungovalo jinak, když by jsme ty podmínky přenastavili. Dost často nám klienti nabízí nějakou equity a ve většině případů je to equity za jako slevu na službách a to ten business model komplikuje poměrně signifikantně a vlastně to jde proti tomu, aby jsme jako měli jako dobře nastavené ty podmínky a ještě dodávali skvělou službu, takže to je něco, čemu se vyhejbáme a naopak prostě pojďme dělat skvělou službu, nechat si za ní rozumně zaplatit a pojďme ty vydělané peníze z části investovat do našich projektů, který máme pod kontrolou, kde můžeme udělat jako od A do Z všechno pro úspěch toho produktu a ne jenom jako zbožně čekat, že ten klient, který mu jsme dali slevu nebo pro něj vyvinuli něco jako za equity, tak bude mít nějaký úspěch at some point. Jako, to není úplně ten mindset, který bychom k tomu měli. Já samozřejmě neříkám, že jeden nebo druhý způsob je ta jediná možná cesta, ale to je to, jakým způsobem my jsme našli tu správnou cestu k tomu. Chápu. Hele, ještě k tomu, krátce k tomu druhému pilíři těch vašich apek. Ty dating apky mě samozřejmě zajímají. Chápu to správně, že to jsou prostě Tindry, akorát, že na nějaký níž prostě ta nejúspěšnější je pro GN nebo pro lesbičky. Tak je tam jako něco jako jinýho nebo prostě jde o jako copy-paste Tindru jenom nějak zaměřenou? Bych to úplně nenazýval copy-paste. Myslím si, že obě dvě ty komunity mají poměrně specifické požadavky. Já jsem jako Tinder byl jeden z našich klientů a několik let zpátky. A celý ten co-founding tým Tindru, tak jsou dneska jako naši největší promoters, který posílají referrals jeden za druhým a ze spoustou z nich taky spolupracujeme na jejich projektech a tak dále. A v tom dating spaceu tak jsme pracovali pro spoustu dalších firm. Udělali jsme tam, já nevím, přes 20 různých aplikací a každá je nějakým způsobem odlišná. A na druhou stranu všichni se snaží o to stejný. A to,
jako meč, ať už rychlej nebo pomalej, ale o nějaký propojení s, jako, mezi dvouma lidma, většinou mezi dvouma. A samozřejmě můžou být různý typy známek a dating aplikací. Ale ty dvě naše nejúspěšnější, Search a Zoe, tak jsou pro gaye a pro lesby, respektive pro tu širokou LGBTQ plus komunitu, protože je spousta i takových jako dalších lidí, kteří do toho zkrátka patří. A tam jsme nějakým způsobem identifikovali tu příležitost a ačkoliv ohledně Surge, což je naše gay aplikace, tak tam jsme jeden z mnoha players na tom trhu, tak v případě ty druhý, Zoe, tak jsme vlastně dvojka na tom trhu s nějakou jako ambicí být jednička a makáme na tom a těch jako funkcí a toho všeho, co do té aplikace můžeme přidat, tak je hrozně moc. Ale už to děláme poměrně dlouhou dobu taky, takže to má nějakou legacy a samozřejmě je to pro nás i nějaký příklad toho, jak chceme, aby pokračovaly ty nový projekty, které teďka budujeme. A to vydělává klasicky nad nějak jako subscription pro power usery, nebo jak je tam ten business model? In-app subscription tam je, no. To je prostě klasická mobilní. Je to dobrý, jakoby dobře vydělávající projekt? Je to dobře vydělávající projekt, jako nám se v některých letech dařilo tam mít EBITDA margin okolo 40%, což je poměrně hezký a už to nedělá úplně malý čísla. Teďka hodně investujeme do toho růstu a tak, takže ten margin je o něco nižší, ale je to jako super zajímavý space a my jsme máme k těm mobilním aplikacím extrémně blízko. Myslím, že to je ten jako nejvíc straightforward tip biznesu pro STRV, který můžeme dělat, protože umíme tu aplikaci vytvořit, umíme ji nějakým způsobem zmarketovat a zmonetizovat a už jsme to udělali tolikrát, že nám to jako svým způsobem dost pomáhá a v tom zase spouštět ty nový projekty, které jsou jako dost podobně nastavený. To je takový oslý můstek pro mě. Do toho chtěl jsem se tě zeptat na trend no code, less code. Chápu to správně, co říká, že vlastně i spousta těch věcí prostě máte, jako recyklujete, používáte v různých vašich produktech a projektech jako stejný, třeba stejný core, nebo používáte i nějaký jako open sourceový věci. Jak vlastně tohle vytváříte, jak to děláte? To, že bychom něco recyklovali, se asi úplně říct nedá. Já si myslím, že obecně, když člověk chce být na té cutting edge of technology, tak se to nedá úplně jet jako a recyklovat ty věci. Neděláme to ani na těch vlastních produktech. A samozřejmě tu a tam využijem nějakého hotového řešení na kus produktu. A to zase nebudu říkat, že ne. Ale a máme nějaké svoje jako templatey a zavedené standardy a tak, které nám pomáhají v tom udržet ten poměrně velký tým, aby hezky pracoval společně. Ale není to o tom úplně, že bychom recyklovali něco. My naopak těm klientům se snažíme říkat všechno, jako co uděláme, tak děláme pro vás. A jediný, co my si z toho odnesem, tak je ta experience. To znamená, že jako kdyby to chtěl někdo jiný, tak to v úzovkách pro něj jako můžeme napsat znova a bude nám to trvat méně času, protože už to známe, ale nevezmeme kód, který jsme napsali pro někoho jinýho a neskopírujeme a nedáme jako jen tak dalšímu klientovi. To zase jako by trošku bořilo ty pilíře toho, na čem máme tu spolupráce postavený, protože to je to, co od nás ty klienti chtějí, to, že mají přístup k tomu IP a že to není o tom, že bychom jim dávali nějakou licenci k něčemu nebo tak. Takže to je ten náš přístup a co se týče no code, low code, tak za mě to jsou
skvělý nástroje, který bychom měli používat víc a víc. A jestli ta tvoje otázka směřuje k tomu, co budou dělat vývojáři, až se ty no-code, low-code nástroje zlepší natolik, že budou moc dělat jako zajímavé aplikace. Já si myslím, že to je jenom o tom, že se to prostě posune do víc komplexních činností, ale že ta práce tam bude vždycky. To jenom bude odsouvat nějakou manuální rutinu, kterou dneska ten vývojář musí dělat do toho, že bude mít víc času na to, aby se soustředil na ty jako nejsofistikovanější věci. No. Prostě komplexita strašně zvyšuje a bude se nadále zvyšovat a jednoduchý, repetitivní, manuální věci prostě bude psát AI. A už to bude napsaný, bude se to používat, licencovat, ale komplexita se bude zvyšovat a to bude to, co budou vývojářské společnosti nebo obecně vývojáři dělat. Jo, a já si myslím, že vždycky tam bude nějaká jako nová technologie, která bude potřebovat ten jako lidský element a ve chvíli, kdy nebude ten lidský element potřeba, tak myslím, pak je teda jako otázka, co budeme dělat, ale myslím, že tady to máme poměrně ještě daleko. Jako nedokážu v tuhle chvíli jako jasně předpovědět, jaká bude ta budoucnost ve chvíli, kdy se dostaneme do nějakého takového stavu, ale není to něco, co by mě nějakým způsobem drželo vzhůru v noci nebo o čem bych denně přemýšlel. Já si myslím, že tam v tuhle chvíli máme jako tunu věcí, kam se to může posunout, tak aby jsme dělali akorát lepší věci, ale využívali všech těch nástrojů, který nám to dneska dává. Jak vlastně vnímáš z pohledu firmy, když vezmu třeba jako větší firmu, co, kdy, v jakém případě mají používat outsourcing developmentu, vývoje, v jakém případě, popřípadě na co mají mít interní týmy, jak do toho zapadá body shopping, jak vnímáš, a pojďme taky vysvětlit vlastně ty pojmy, rozdíl mezi outsourcingem a body shoppingem, jenom ve zkratce outsourcuješ komplexní vývoj, ale body shopping je možnost, jak si vlastně najmout vývojáře do vlastních týmů, do svých týmů. Tak jak vnímáš, co se kdy má používat z pohledu firmy? Krásný příklad. Budu mluvit absolutně proti sobě a myslím si, že pokud je to možný, tak by si firma měla budovat interní tým prioritně. Ale to, co je na tom, co jsem řekl zajímavý, je, pokud je to možný. A dost často to možný není, protože to je souvislý s tou kvalitou toho týmu taky a s kvalitou těch lidí, s nějakou zkušeností toho, jak s těma lidma pracovat a tak dále. Takže já nevím, jestli jsem schopný říct, kde je přesně ta linka toho, kdy to dává smysl. Ale jestli se mě někdo zeptá, když začíná budovat startup, jestli je lepší si najít vlastní tým nebo k tomu mít externího partnera, tak já vždycky řeknu, najdi si vlastní tým. Ale má to spoustu otázek. Najít si vlastní tým je extrémně, extrémně těžký. A drahý. Vyžaduje to nějaký skill, zkušenosti, čas a všechny věci s tím spojený. A teď je otázka, jako teď je potřeba si zodpovědět, mám na to čas, mám na to ty zkušenosti, abych ten tým vůbec byl schopný najít. A tam si myslím, že to začíná být velice, velice zajímavý. Ta část, která nás zajímá, není absolutně body shop, není to ani outsourcing. Pro nás je to budování dlouhodobých partnerships, kde my máme nějaký insight do toho produktu a jsme schopni vzít na sebe část té zodpovědnosti toho klienta. A máme typy spoluprací, kde děláme všechno od A do Z technologického. Máme typy spoluprací, kde děláme nějakou extrémně maličkou část. A já nemůžu říct, že jedno je dobře a jedno je špatně. Myslím, že to je jenom o tom, jak si člověk zodpoví na ty otázky, které já jsem zmínil. Jestli je to firma, která nemá prioritu v tom, že potřebují mít tu technologickou knowledge in-house a vidí to svoje IP někde jinde a nemají ani schopnosti a zkušenosti na to, aby si
vybudovali tým tak kvalitních lidí, jaký například můžou mít u nás, tak pak to dává obrovský smysl najít si partnera, jako je STRV nebo nějaká jiná firma a budovat to s nima. Ale je to jako víceméně jenom o nějaký preferenci a díky tomu, že my děláme to, co děláme skoro dvě dekády, tak máme spoustu těch procesů tak vyladěných, že startup, který začíná, případně i firma, která je zaběhlá, která není technologicky jako tak rozvinutá, tak prostě nemají šanci to nějakým způsobem zreplikovat, protože tím nežijou. My, když se podíváme třeba konkrétně na jednu platformu, řekněme iOS, tak a máme tam ke 30 lidem, tak jako to není jen tak mít v týmu 30 vývojářů, aby je jedna organizace uživila. Na druhou stranu, když má firma takový vývojáře dva, tak asi není možný tam zajistit takovou úroveň learningu a nějakých konvencí a tak dále. Stejně tak, když člověk hajruje vývojáře jak na běžícím páse, má na to několik lidí, proces, věnuje tomu všechno, tak funguje úplně jinak, než když prostě chvíli hledá skladníka a pak k tomu hledá vývojáře. To jsou jako dvě naprosto odlišné věci a to je to, kde si myslím, že jako se rozhoduje nejvíc, že to není o tom, co je špatně, co je dobře, ale co je pro tu danou konkrétní situaci to nejlepší a ten důvod, proč chodí klienti za náma, je, že vidějí ty naše reference toho, co jsme udělali předtím a to je ten v uvozovkách street credit, který si chceme tvořit jako STRV, protože to je to, co pak nám donese další biznes a další lidi do týmu. Hele, úplně s tebou souhlasím, abych k tomu ještě možná doplnil z mýho pohledu, že pokud jde o jako komoditizovaný biznis, kde ten web je jenom jako nástrojem k vytváření jiného biznisu, mám tím na mysli například e-shop, jako vytvářet dneska e-shop vlastníma silama je podle mě úplně nonsense, tak to je jakoby jedna myšlenka, prostě ty věci jsou vyvinutý dobře a nedává vůbec logiku je vyvíjet znova. No a jako a taky jsem chtěl říct, že nebo možná popsat, jak to děláme my. My víme samozřejmě vlastní produkt, máme jako velký interní R&D tým, 200 lidí dohromady cca, ale pracujeme i s outsourcingem, i s body shoppingem. Ten body shopping je pro nás jako způsob, jak třeba na nějakou dobu nabustovat kapacity něco, co fakt potřebujeme doručit in time. Zároveň ten body shopping vnímáme i jako posílení know-how, který třeba nemáme, takže specificky prostě vybíráme do našich týmů prostě lidi z agentur, který mají prostě know-how, který nemáme a my tím tento know-how jako získáme, insourcujeme vlastně. A outsourcing používáme pro nekorové věci, ale třeba takhle jsme jako přes outsourcing vyvinuli, kde vlastně nevíme, jak to, jestli to do budoucna bude mít jako dlouhodobý velký potenciál nebo ne, takže typicky jsme takhle měli outsourcovaný vývoj jako trošku separátního produktu, ale tím, jak rostl a dařilo se mu a stal se vlastně velmi jako silným revenue streamem pro nás, tak ho vlastně teďko insourcujeme. Tak takhle jakoby to vnímám já, ale jako souhlasím s tím, co říkáš, no, že prostě je dobrý mít interní výváře, interní vývoj, ale otázka je, jestli to je reálný, nebo realistický. Ne, možná, ne vždycky to je možný a ne vždycky si to člověk může dovolit, takže... No. Hele, probrali jsme hrozně málo z mých poznámek o prvních dvou oblastech, což bylo STR a trh, ale... Já jsem si říkal, že to tam byl hrozný kotel. No, ale to je jedno. Já jsem, ještě pojďme poslední pár minut se pobavit o tobě. Prvních pár otázek na tvůj životní styl. Jsem naposlouchával nějaký poměrně letitej podcast s tebou, kde jsi mluvil o například... spaní a biohackingu a tak dál. Koupil jsi tu teplotní matraci, o který jsi mluvil? Ne, nekoupil. Každý týden tak to tam házím do toho košíku a
pak vždycky jako si řeknu, ne, ještě počkám. Ten problém největší, který já mám, tak je, že jak často přelítávám mezi Prahou a LA, tak já bych to potřeboval nejlíp dvakrát. A vždycky jako se dostanu do toho, že fakt to mám v tom košíku a říkám si, tyjo, já už tady budu jenom prostě 14 dní, teďka než to přijde, tak to nemá cenu, tak si to objednám prostě, až se vrátím. No a tady to je jako nějaká smyčka, ve které už jsem 2 roky a neobjednal jsem se to zatím. No. Kolik to stojí vlastně? Jenom pojďme říct, že to je teda matrace, která přizpůsobuje nebo personalizuje teplotu, ne? Jo, myslím, že stojí asi 3 000 euro. Okay. Nebo něco takového. Není to jako... Je to drahý, je to hodně drahý, ale... No já vždycky jako se zaseknu na tom, že už jako mentálně jsem zase někde jinde nepotvrdím to vám. Protože kdyby to tam bylo jako objednej, doručíme zítra, tak už to mám dávno, ale ono to je vždycky jako objedné a za 14 dní to tam jako to dorazí, no a to už já jsem jako... A to jsou jaký, kdo to vyrábí? To asi nejsou Češi. Ne, to je americká firma, ale doručujou, je tady v Evropě. Okay, no. Okay. Hele, ale tak obecně spánek je pro tebe téma, jestli jsem správně pochopil, taky jsem zaznamenal, je že to velký téma, že jsi navýšil tvůj spánkový cíl z 6,5 na 8 hodin. Daří se ti? No, jako... Pohybuju se mezi někdy 7,5, 8,5 a tak já to sleduju už nějaký, nevím, 4 roky, možná 5 a každý rok se mi daří pár minut jako přidat navíc a ten průměr dlouhodobý tak je těsně pod 8 hodinama čistýho spánku. Jak to měříš, přes Apple Watch nebo máš... Aura Ring mám. Máš Aura Ring, jo. No a... A je to jako o tom, že se snažím v nějakých 80% dnů mít ten spánek fakt super a pak jsou prostě dny, cheat days, který nevídou a nevím, jestli bych to nazýval cheat days, ale předevčírem tak jsem v 6 ráno letěl, tak to je zrovna ten den, kdy jako se člověk úplně nemůže vyspat 8 hodin, když potřebuje stávat před 5. A stejně tak včera jsem přiletěl pozdě v noci, tak jako... Já myslím, cheat day z pohledu třeba alkoholu, protože si pojďme říct, že alkohol před spánkem tě připraví o REM spánek. Já jsem teďko načetl tu knihu Proč spíme, víš, tak jsem takový nabušený informacema. V tom já to mám o dost jednodušší, protože nepiju alkohol. Okay. Tak jsem si říkal, že jako je dobrý eliminovat ty sebedestruktivní věci, které člověk dělá. A alkohol bohužel je jedna z nich a identifikoval jsem ji jako něco, co mi v tom životě moc nepřidává a spíš hodně ubírá. A tak jsem ji eliminoval úplně a vlastně můžu říct, že mě absolutně nic nechybí, že to není o tom, že bych jako ani nemám jako pocit nebo chuť toho se napít. Dobrý. A používáš na spánek nějaký suplementy, melatonin, CBD nebo něco takového, nebo prostě jedeš jenom rituály nějaký? Nepoužívám nic. Ty suplementy se snažím dlouhodobě jako spíš nepoužívat, než používat. Krátkodobě testuju skoro všechno. Mám doma jednu skříň, která je jenom dedikovaná různým druhům suplementů. A magnézium beru jako víceméně nějaký každodenní bázi, ale spánek konkrétně tak je pro mě nejvíc o tom mít tmavou místnost, ideálně dost chladnou, mít dobrou matraci, dobrou deku, povlečení, ticho a klid a držet si nějakou stejnou rutinu ideálně. To, kam bych se chtěl jednou dostat, je jít pár 10 a vstávat v 6. A vím, že to je pro mě to, kde jsem schopný fungovat úplně nejlíp. A samozřejmě se to jednoduše řekne. Horší je ta realita toho, protože málo kdy se mi podaří, abych v 10 hodin usnul. A taky málo kdy se mi podaří, abych v 6 ráno stal.
ale to je asi pro mě to, co dělá jako drtivou většinu toho, abych měl kvalitní spánek, abych měl jako dostatek hlubokého spánku, REM a tak dále, všechny ty jako metriky s tím spojený. Je to o tom, že ideálně nejíst jako po nějaký jako 5., 6. hodině, aby člověk byl schopný pak si ten spánek kvalitně užít a nesportovat nějak jako super aktivně pozdě večer. A to neznamená, jako jestli si půjdu zaběhat, tak radši poběžím jako nějaký volnější tempičko pomalu nebo pojedu pomalejc na kole. Střih. Slyšíte už jenom mě a vidíte případně záběr na mě a není to způsobený tím, že by Lubo najednou utek, ale je to způsobený tím, že mě zklamala technika, prostě se to vyplo najednou. Naštěstí se to vyplo, až když už jsme měli naprostou většinu našeho rozhovoru natočenou, takže to použijem a závěr poděkování udělám tak jako prázdné židly, ale poděkování samozřejmě patří i vám, našim divákům a posluchačům, za to, že nám držíte přízeň a že nás posloucháte, koukáte, ať už s videem na YouTube nebo na všech možných podcastových platformách. A taky, jako vždycky, jsem vás chtěl vybídnout k tomu, abyste nám pomohli náš podcast dostat mezi víc lidí. Doufám, že se vám díl s Lubem líbil. BTV, když odešel, tak jsem se ještě, když teda nám to vyplo, tak jsem se ještě ptal na jeho dietu. Lubo je známý tím, že drží keto dietu, tak jsem se optal, jestli drží nadále, říká, že jo, že jede furt, kromě samozřejmě pár výjimek, občas čítuje, teď byl ve Francii, tak kroasánek si nenechal ujít. Tak díky vám za přízeň, Lubovi jsem poděkoval osobně, bylo to fajn a těším se zase na příští díl. Ahoj.